Hospůdka u sitařů v obci Kozlov byla dějištěm letošního pokračování šachového turnaje, který svým názvem vzdává hold jednomu z nejvýznamnějších českých malířů. Zatímco Max Švabinský to uměl nejen se štětcem a paletou, účastníci šampionátu, jenž byl uspořádán šachovým oddílem Českotřebovské lokomotivy, museli prokázat strategické myšlení a pohotové reakce. Je to 9 kol, každý má 12 minut na partii a za každý tak provedený jsou 3 sekundy navíc. To znamená, je to turnaj od nějakých 9 hodin do půl čtvrté, takže pohodový jednodenní turnaj. Ten byl určen všem bez rozdílu věku. Nejmladšímu hráči bylo 6 let, nejstaršímu téměř 80. Domácí barvy hájila 10 vyslanců. Mezi nimi také mládežníci, kteří sbírali zkušenosti a mohli lecos odkoukat dokonce od dvojice mezinárodních mistrů. Celkem tady máme letos 45 hráčů, což je o něco méně než loni, ale vzhledem k situaci kolem koronaviru jsme rádi i za to. Z těch hráčů přijeli různě z celé republiky, máme tady hráče z Kroměříže, máme tady hráče z Prahy. Místo bydliště nehrálo roli, po vítězi rozhodla jiná kritéria. Samozřejmě nejvyšší počet bodů a pak tam jsou takové různé matematické hodnoty. Kdyby dva měli stejný počet bodů, tak aby to bylo rozhodnutý. Takže ale hlavní je samozřejmě počet vítězství, nejvyšší počet bodů. Jedním z aspirantů na celkové prvenství byl druhý nasazený Petr Tázlar. Přestože neměl takovou zápasovou praxi, jakou by si představoval, našlápnuto měl slušně. Zatím to jde hladce na to, že jsem 7 měsíců nehrál šachovou partii s člověkem, tak mám 4,5 bodu z 5 partií. Jednou jsem teda remizoval, musel jsem si trošku odpočnout. Petr nakonec skutečně dosáhl na 5. místo. Medailové pozice ale obsadili jiní. Třetí skončil orlicko-ústecký reprezentant Pavel Holásek. Druhé místo připadlo Aleši Jedličkovi ze šachového klubu Polabiny. S bilancí 8 bodů z 9 zápasů zvítězil Martin Červený ze šachového klubu Duras. Nejúspěšnějším hráčem domácího oddílu byl 9. Ivo Prax.